pane učiteli. Ne, pane učiteli, nezlobte se, že hovořím zvýšeným hlasem, ale takhle by to nešlo, takhle ne. Doufám, těší mě. Já jsem zvyklý na určitý standard, ano? Tohle ta by byla zřejmě nečekaným přepichem, že? Ubytování. 5 hvězdiček minus. A já ti tady říkám, že se zvykneš. Já se všem omlouvám, že jsem protivný, ano, ale bez textové znalosti kolegů se daleko nedostaneme. Jestli skřivíš mé sestře jediný vlas, nedožij se dnešního západu slunce. Jak jsem se dneska odpoledne dozvěděl, tak se jmenuju Paddy a všechny vás zvu na zápisný, no! Já tady asi ještě chvilku zůstanu. Kde jsi byl? Když ten tvůj Vinetu na mě skočil zezadu jako zákeřná krysa, ty. Bratře! To víš! Na jugu v západě parfumery nenajdeš. Oh.